Čudno je, ja sam Legion 33, a vítam vás u dalšího videa. A v tomto videu bych vám chtěl zahrát Fortnite. Mělo to minulé úspěch a furt to stoupá, takže moc krát vám děkuju, jako. Jste neuvěřitelní. A já vlastně teďka budu jakoby se pokusit dát win, co se asi snaží každý, si myslím, ale jakoby, no, nevím proč nevím proč se autobus načítá minutu, když se normálně načítá, nevím, 10 sekund. To mi totiž nějak nevychází. Takže jakoby jo. A kam jsem se na chvilku nemohl dívat. Pomoc. OK, tak kam lidi padneme? Padneme do nějakých větších už fajtů, takže jsem tady, kde ukazuje moje tečka. Vůbec nevím, čím se dává označit, jakoby. Tu tečku na červenou, no. Co to je? Jakoby jo. Úplně na nic. Ne, tak padnem do nějakého místa, kde se hodně fajtí. Však jsem kamera, neumím mluvit reálně. Nevím, tady padnu na zbraň zelenou, tak na, tak to jsou. Aha, aha, no. A já nechci stavět, hej. Kdo říkal, že mám stavět? Textura, it's pretty good. Jakoby musím uznat texturu. Tak já mu doufám, že tady fakt nikdo ještě nejde. Jsem teďka jsem začal hrát, jo? Teďka. A už slyším kroky. A co je toto? Co to je? To je kladívko. To nevím, na co je. Otevírám dveře. Aha! Už asi vím, na co to je. Tak to použijem. Aha! Akorát, že já jsem měl doskočit jinam. Ale nevadí. Zkusíme už jít na ně. Jako umřem, bude konec videa. Takže jakoby, že jsem viděl týpka. Říkal. Tady máš granát. Utíkám. Utíkám. A kdo mě tam spamoval? Já ho neviděl. No a máme tady týpka, takže úplně najetý. Takže po mně jdou jakoby dva týpci. Jeden ale už je dole. A toho druhého jsem zahledl. Toho druhého jsem spatřil. A mám on taky jako zbraň na dálku. Ale ne, on si bere auto. Kdo říkal, že si můžeš brát auto? To zabiju. No tak on odjíždí. Tak to je jako by nubak, no. Pokud si mě samozřejmě neobjíždí. To už by zase takový nubak nebyl. Ne, neobjíždí, je to nubak. A to jsem mu málem zandal. Jsem mu málem dal hit, jakoby. Jo, no. Tak a já jdu do fajtu. Jdu zpátky do mého městečka. Tam fajtit. Já chci típky. Já jsem blbec.
Protože je zóna. OK, typek. První typek. Druhý typek. Třetí typek vlastně. Nevadí. Promiň, kámo. To musím udělat sniperkou. Už to tak je, kámo. Taky za tebou poběžím. Kámo, a teď si nemyslíš, že mi zdrhneš. No, ale v keřochu. Tak není. OK. To se nečekal, že tahle pumpa tak daleko dostřelí. Ale vůbec si nestěžuju. Jo, jakoby. Nestěžuju si. Ale jedu autem pryč. Jsem velice dobrý řidič. Já jsem velice dobré Čech. Určitě, ty vogo, já jsem velice dobré Čech. To je jako good. Uí. Čau, týpku, jak se máš? Aha, tak tady jsou více, tak je tady více typů. Tak s touhle zbraní třeba mega neumím. Ale OK. Kámo, já se tě vybombuju. Teď ti tady hodím bombičky. Granáty, zadarmo, granáty. No. Kámo, ale... Dostal první a druhou. Yes, kámo, jsem killer. Teďka začnu spamovat kulometem. Teďka to teprve začne. Tak kde jste? Nebojte se mě. Já jsem hodný. Jsem velice hodný, já vás nechci zabít. Čau týpku, jak se máš? Vyspal ses? Jo? Tak to je dobře. Ale nezalézej do keřochu. Tak ty jsi tam nezalez. Tak ty utíkáš, jo? Hele, nebereč, kamo. Jsi ryb. Jsem killer. Kámo. Nebuď tam zatím sám. Ještě začínám bát. Kámo, teďka to začne být standa s tím kilometrem. To nic netrefím doslova. Takže si dáme pumpu. Kámo. Na mě prostě nikdo nemá. No krom jako by Mita, no ale... O mi to se nikdo nebaví. Jo, jakoby, takže... Si přebiju tuhle moji oblíbenou zbraň. S kterou vůbec neumím. Ale do... Počkej, fialová pumpa? Oh, tak kámo, tak to budu jináčí killer. Budu větší killer než teď. Ale nevím, jestli to jde. Ká lidi, tak to bude úplně to největší káočko. Pokud samozřejmě najdu nějakého člověka. Ten touchment. A ding ding du. Kámo, a teď kde se mi skrýváš? To tam odpálím. Jop. Kamo, čau. Mám fialovou pumpu. Nechceš si zahrát? No? Tak to tím pádem bojím. Kamo, zóna je tam, hej. Tak teďka je tady někdo lepší než já. Já nevím odkud. Nespamujem kilomet. Tak není lepší. Jakoby já jsem se ani jednou nehýlnul. Ale OK. A ani se mi hýlovat nechce.
Protože proč bys to dělal, když si tím ztrácíš čas? Jo, ale já chci umřít. Zabijte mě. Nechci natáčet 10 minut, ty vole. Fakt na prd. Kámo, kde jsou lidi? Yes, motorka. To zní dobře. Já ho zkusím zabít kladívkem. Ty vogo! Já umřu. Tohle zabij mě. Já ho zabil? Jo, zabij mě. Tak ale musíš se trefit, NPCčko. No tak toto bude si konec videa, dejte like, odběr a...